To už začíná. Takže to slopni. Jo. Máme cikánku. Máme cikánku. Zkus jít hned zpátky. To je cikánka. To nebude držet. Garbor se předvádí. Máš ji nakřivo. Ne? Tak. No to tě jednou píči. Už jsme tady. Počkej. Dobrý den. Už to jde. Nevím. Si počkáme. Já jsem cikán. Dobrý den, přišel jsem se vám představit, jmenuji se Cikánka Králová a přišel jsem z Hradec Králové. Teď vám ukážu, jak se zpátky přilepím na zeď. Tak se přilep. A pust. Možná tak neží. Jedno na jedno. Takže jak oddělat a přidělat? Loučím. Tak to polož to na zem, dělej, už jsme tady. Polož to na zem, dělej. A dobrý jako nenápadně. La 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 la. Dobrý, no. Garbor. Takže to bylo všechno, jak se trhá všecko z výtahu a připojujeme a za chvilku jdeme do Prahy do KFCčka. Takže to bude cajk, bude to velká paráda, budeme honit čuráky a čuste. Sheriff Burger? Jo, to je tady dlouho? Jsi to natáčíte čím je mobilem? Ne, se natáče tebe. Takže dobrý, no. Takže? To je pamětník toho, že Američani osvobodili Plzeňský kraj. No. Nebo Plzeň. Že teďka do Plzně musíme pěšky, protože nám opět zase ujela tramvaj. Takže tam půjdeme pěšky. Je to kus? Je to kousek, no, tam je jaká synagoga. Když to přejede. Čekáme na zelenou. Nebo jak máš ve zvyku jdi na červenou? No, tak jako. Proč ne? To tíká, když jsem se To jsme mohli jít tam, no. To bude. Do kolika bude tak ty Plaza? Nevím, nějak půl hodky. Já. My si koupíš ten pedál. No já si koupím penál, ale si o tom vůbec budu mít. Tornádo tam není. Já nevím, co tam ani je. Tornádo zrušil. Když si jedete do Plzně, tak si vemte jackpack, abyste mohli přiletět semafory, protože to tady je úplně nahoru. To si vystihnu. Takže už budeme. Jo. Jo. Ne, jo. Už je zelená, ale vůbec to neslyším. Že tady jezdí auto k čurám. Co bys čekal? Plzeň. Třetí největší město v České republice. Jo, čtvrtý. A jedno číslo se netrefil, Víťo. Tamhle máte židovskou synagogu. No, Víťovo oblíbený místo. Která je moc židovská, protože jsem žid. A když si připlatíte, tak budu i buddhista. A když dáte ještě větší příplatek, tak budu i muslim, jak řekl pan Gamer z Mind Movies. No, takže mě zabil. tady máme A3. No tam máme Jagra. Máme Jagra, to je trapný, protože to je jinak to je americká, ne, to je židovská. No To je klatovská třída. Máme tady Horse Feathers, je tady synagoga. A když jsou tady nějaké slavnosti, tak se tady konají americké slavnosti, že tady jezdí americký auta, taky jedna. No ale i židovská by se to tady mohlo taky jmenovat, protože tady jsou sami židi. Tam je židovský obchod. Tady sami židi, no. Tady je divadlo, plzeňský divadlo. Jo. Nevím, jak se jmenuje dál.
Nějaký Nějaké divadlo. divadlo, Králové města Plzně. Jdeme na červenou. Takhle dělej. A přijde tam. Nic tam Že tady jezdí skejťáci na skejtě. Jo. Umí úplný hovno. Příště nám to ukážeš ty. Příště to ukážu já, protože já na skejtu jezdit umím. A umím jenom to tak na 30%, a kdybyste měli BMX, tak vám tady přeskočím celý plzeňský slov. Přeběhne? Pojď. Co zvolej, ale? Au. Takže přiběhli jsme silnici, na pravé straně můžete vidět naše divadlo plzeňský. Na prd. Tvoj hnus. Je nově rekonstruovaný. Tvoj hnus. 4 tady jede. Jaký hnus? Co je lepší tramvaj? So call me maybe. Hey, come on. Never change. Ano, opět vidíme, že tady Ikaro umí zpívat. Takhle se zpívá bez... Jelikož jsem se v Plzni narodil, tak o tom městě vím úplný hovno. Ne, dělám si prdel. Tak něco pověz. Jedou tady drsný hoši na motorkách. Babetáří, vole. S těma, kdyby jsme natočili, vole, video. Čumí na garborek, na čuráka. Hoď tam, vole, sám si čura. Ne, já tě natočím. Kecej. Taky něco Takže garbor, čurák. No, dobrý, vole, větší se Jo. Nemusíš to točit takhle z dálky. Radička mu cíkuju. Abys byl vidět celý, víš co, aby kdyby na to koukali nějaký holka, aby tě úplně mohli lavískovat, víš co. Úplně tvýho čuráka, tam je nějaký... Tamhle jde nějaký Číňan, tak se na něj podíváme, jak vypadá, jestli je to fakt Číňan, nebo Vietnamec, nebo Japonec. Jelikož je pěkně bohatý, tak to bude asi Číňan, má cigára v držce, takže úplně, víš co, tady okukuje tady samý holky, víš co, nějaký auta, úplně tady jde k Český spořitelně, teď se na nás málem kouknul, aby jsme mu nerozbili držku. Velký kluk teda, bohatý, víš co, přiblížíme se k němu blíž a natyčíme mu headu, takže si počkejte. V jaký době je to stoplý? Já nevím, vole. Já to nechci držet, mě bojí ruka. Stopni to. Tam máš to, pauza. Ono to točí. Jo, nový tramvaj. Vždycky. Chtěj sexista. Plaza je teď doleva, No, takže se odebereme doleva. Mekáč Ale máme dostanu. 5K z Plzně, ano. Ale ty kam? Fuj. ČSAD, fandíme. To jo. Ne, to je ODS. Pojď tudy. Vole. No. Takže tamhle už vidíme plazu, který máme namířeno, vlastně kvůli tomu jenom, že... No, vypni to. Plazu máme namířený kvůli tomu, jenom, že máme hlad, tak chceme do KFC. Samozřejmě, jelikož tam není McDrive, tak je to pěkně dojeban, protože jsme si chtěli vzít vozík a jít do KFCčka, do McDriveu, teda do KFC Driveu, protože McDrive je hodně daleko od nás a je to úplně v prdeli, protože my jsme chtěli do Mekáče si koupit cheeseburgery a novýho dubla, ale jakož jsme si to nemohli koupit, tak jsme si museli dovolit aspoň KFCčko, něco normálně do Plazy, víš co? No prostě je to takový divno. Radek si musí koupit penál do školy, protože žádný nemá. A musím mu tam Já mám penál, vole, potřebuji novej. Tady potřebuje nový penálek, takže půjdeme do značkového krávečku a koupíme tam Radečkovi nějaký penálek. Dorse, vole. Jelikož mluvím hrozně rychle, protože je tady hodně aut. Ne, A jo, hlavně já můžu mluvit klidně pomalu, jo, mě to problém nedělá, ale Prostě je to idiot, no. prostě jsem idiot. Ale vidíte plazu a tady naproti, jak se staví, tak tam byly vykopávky nějakých pravěkých Židovský, stovy vole. kamenný. Ne, vole, nějaký židovský No, tak tam byli prostě mrtví židi z druhé světové války. A budou tam stavět divadlo, který bude vypadat jako plaza. Takže fajn. Divadlo jako plaza, dobrý. tam Kde je hodně- parkoviště? To není parkoviště, to je kino. Je tady hodně lidí, protože je neděle. Dneska je pátek 13. Ne, dělám si prdel, nevím kolikátýho je, protože jsem v čase vůbec neorientovaný v datumech. Tam je Erotic City, budeme si koupit Tarkon domů určitě, nějaký Robertky. No, vole. Se může Přijdeme strkat, semafor. se může strkat do řítě. Jo, Číňan, Číňan, vole, zase k šopu.
Nightclub. Tady je Stella, tady je normální pornoklub. Tady se normální mrdá. Pípání zdarma, vole. Pípání zdarma. Svatba. Hej, svatební auto stojí u Erotic City, Bůh ví, co si kupuje. Jo, divný no. Ano, to vypadá jak skrefty. Skrefty tebe. Skrefty. Erotic City úplně. Zatáčka. Zatáčka. No jest. Jestli držíte, mě se bojí ruka. Shopping, restaurant, fun, kultur. Jenom. Ano, oblíbená značka. No, oblíbená značka naše je červená. Jsi moc rychlej na mě. Bacha, je tady hodně mladých lidí, takže nás možná někdo zmátí, nebo na nás budou divně čumět. Možná budou čumět i na moje boty. Jelikož nejsem jako ment, tak nemám boty s křídlama, ale mám supry, které jsou vysoké, hyc jak svině, paří se mi noha. Mám lepší. Ale prostě si to projdeme, půjdeme do KFC, jestli bude otevření. To má otevřený pořád. A možná nás budou čumět cikáni, takže my to stopneme a odebereme se do Plazy. Nebo můžeme dát jenom timelapse. Ten týpek měl větší čepici než hlavu. Plaza. Plaza. Tavarost. Hotel Plaza. Spodní Prahy. Tam vidějí vždycky šmejdí. Ten kokot tam šmejdí vždycky celý den. Si půjde teď koupit penál. A nej, kam mám, Vybereme mu penál, nějaký cikánský penál. Vůbec tady neorientuju. Koupíme mu kabelku, která tady má ta ženská, tam se mu vejde určitě penál. No, ale to tak. A kam jdem vůbec? Jdem do toho Kruptown. A čau! Makám. Tady oblíbený shop Kruptown. Vidím to. Jo, takový stylový bodky. Bodky. Jo, lololololol. Máš nějaký penál, vyber si. Kde je penál? Penál si vyber si. Já nevím, kde jsou penály. Máme už tožka. Musí být penál. Natáčíš. Teď nemají peníze na rozhodnutí do věč. Dnesko mikinu. Jo, Bago do školy. Takže podívali jsme se do prvního značkového krámu a zjistili jsme, že Tam mají úplný hovno. to mají úplný hovno. Si radko vykoupíme nějakou kabelku, co vole. Jdeme nějaké dětské hračky. Takže odebereme se pořádně na život. Jelikož máme větší hlad, jídlo se nám do penálu nevejde, takže nejdřív se půjdeme pořádně nažrat. A pak si koupíme penál. Bych radši tomu Vítkovi bych nažrat nedal, protože on to tady zamořuje už dost, hlavně v baráku. Tak určitě. No, z prdíku. Tam se s námi nikdo nebavil. Stopej. Možná. Máme eskalátory. Takže jedeme eskalátorem nahoru. Nechtěl bych. Hotel Plaza. Jak v New Yorku. To je ono. Kavárna dole. 3 sport zase. Bowling, to zase. Takže to obejdeme. A Radek se pak ještě podívá tamhle do značkového shopu, nějaký board dress, nebo co to je. Tam si vybere nějaký surfový prkno, holci odsurfuje do Ameriky koupit nějaký pořádný penál. To šaty tady mají pěkný.
Kočičky! Pro tebe bez šance. Já mám. No chance. Na mě. Na mě. Na mě. A ještě si chuj. Jelikož teď budeme se pořádně nažrat, tak vás přepojíme k našemu osobnímu jídlu, který si osobně koupíme. Za svoje těžce vydělané peníze. Já jsem to čorko mám, takže mě to pohodě. Tady vidíme KFC. Takže my už máme nakoupeno. Ještě teda čekáme na Ikara, ten se asi musí něco extra objednat. Možná to nebude to, co mám já. Uvidíme. Že uvidíme, co si vybral. Jako já si musím natočit koho. Ježíš, ten je pomalej. To pas jsi dal. To samý co ty, vole. Bezlední. Jo, nenápadný. Opičáku. Tak, Vítek se tady dává do nosu. Jsou nějaký koře. Já si tady dám hranolku. To je líbavý. Že relikt to opře. Jo, mu tam teď. Cinema City. Jsme taky mohli někdy do kina. Na co, všechno je nudný. Já nevím, jelikož máme nápoj zadarmo, tak si ho natočím do petle, kterou si budu muset koupit. Ne, dám si petle. Je to bezdomný. Doporučujeme Be Smart. XL. Že malý stojí za... Nečekejte, že dostanete hranolky s kečupem. Ale je pravda, že mají teďka lepší hranolky než Mekáče. Míň slané. Hlavně větší než Mekáče. Víc. Zkusíme zbalit pár roštěnek. To jo. Hlavně běž. Já si možná vezmu pistache. Do ruky. Já si koupím dalšího. Ty máš pistache. A nevím, to. Ty blík si koupím. Jo, za Odevři to. Co? Tak. Máme to. Jo. Vystrane roštěnek. Podrž kameru. Natočteme to. Jo. Máš jak přiblížen, no? To je longer. Longer, ne, toho mám já. Tak to je twister. Takže máš twistro. A mě to chutná víc. Hradeček se dopuje kolou. Jsem tam narval toho ledu jak sviň. Že teď jsme se festovně nažrali. Půjdeme ještě do Bílý myši a si zkouknout, jestli nějak něco levně za 200. No už. Že právě Bíši si chce koupit nějaký hry. No, právě jsme se rozhodli Mekáči.
teďka si budu koupit zase nějaký ten kanál a pak bychom šli buď do Míly myši, anebo už rovnou domů. A já jsem furt nenažranej. No, díky, vole. Díky, pojď ještě jdu. Asi 100krát jsem si natočil. Špeci. Holčičky. No, máš hnusný boty, no. A někde to má reprák. Já už jsem to dopil. Bílá myš. Co levnýho by to chtělo? Warcrafty? Diablo 3. Ceno. Kámo. Diablo 2. Ne. Tron Revolution, co to je? Neznám. No co pa by se dobře dělali let's play. Feeble, neznám. Tomb Raider. Nejlevnější hra je tady Tomb Raider. Fear. Celá takový scary, trochu. Scary movie, děsnej biják. Umíme si Star Wars. Starší a starší hry. Battlefieldy. Ještě orange box. Co ty si... Kde je Orange Box? Tady máš orange box. Ten máš, ne? A nebo tady máš tohle Florid. 475, ty vole. Dobrý den, můžu se na něco zeptat? Nevíte cenu náhodou Counter-Strike 1.6? Jaká byla cena? Teď to tady nevidím. Jenom ta Anthology nebo potom Source. No ty Anthology, no. Jaká bývala cena? 475 je teďka. Jo. Jo. Tak děkuju. Taky toho by šel skoro 500. Metro. To jsem viděl na nějakým... Někdo to točil. Prý taková divná, ale docela pěkná hra. Všechny originální hry, nějaký Steamový tady. Policajní simulátor Policie České republiky. Taky dobrá hra určitě. No, tady je, jsem neviděl. Jo, Red Devil. Resident Evil. Ne Red Devil. Taky ses netrefil zase. Tak Resident Evil, no. Na nějakou hru. Já to nehraju. Něco koupit, ale to chce můťák. Už to koupil taky, jo? Já mám jenom Steamové hry. Team Fortress 2, Counter-Strike 1.6 a určitě Radek mi teď učí Resident Evil, který už mám u něj na posteli. A Radek si tady honí. A jemu to nejde, takže když si to půjčím, stáhnu CDčku, mu vrátím, tak určitě bude rád. To jde. Je to jde. To dneska ne, no.
Brutus. 1050. To je balení. Ty máš XPčka? Teda sedmička. Co? Nějaký sluchátka. Cajk. Vyschlenou. Naschle. Že vycházíme. Že konečně jsem si něco vybral. Měl jsem si jednou louku, jmenuje se to Metro 2033. Já jsem na to viděl nějaký let's play a mně se to jako docela líbilo. A jsem si to prostě koupil, bylo to docela levný, jenom 200. Takže teď se odebíráme z Plazy a půjdeme ke Garborovi, k Bišíkovi nebo taky k Oťasovi domů už. Spíš Oťasovi a na Minecraftu je to Garbor. Takže jdeme domů. Jdem tramvají? Turky, bo. Co? Počkej, dvojčata. Jsi neviděl? Viděl. Mě víc sexy holky mám na škole. Natáčím čuráku. Takže my to stopneme a až budeme blízko u Garbora domu, tak se zase připojíme. Čus. Že jsme zpátky ve městě a Radek si koupil Metro 2033 a chystá se to rozbalit, takže koukneme se na to, jak Radek rozbaluje video. Milášek, ty vole. Můj milášek, no přesně. Já to musím rozbalit, protože já nemůžu říkat domů až. Luxus úplně. To je 33. Jo, možná i návod. Nahlas. Ukaž nám obsah. To je kejklíč, vole. Kejklíč. To nebudu ukazovat. Kejklíč neukazuj. Už jsem mu ukázal. To je moc stejný. Já to když tak zamažu, aby ti ho nikdo neukrad. Tak nic. Borec. No. Takže ukáž. Tak. Průvodce podzemím. Že Open. Blbý obsah, no. různé blbosti, ovládání na Xbox. To je na Xbox. Jako uvidíme. Já to až přijdeme domů, tak to hned Pustí položiju. a hned budu muset jít domů, protože mě to nebude bavit. Ne, dělám si srandu. Určitě začneme hrát. Určitě to nepůjčím. No tomu věřím, že mi to Radek nepůjčí. Že tuto je jeho nová hra. Což je výhoda, on je to i na Steam, protože to je jediný hry, co hrajeme na Steamu. Tak určitě. Jako, dneska jsme se bavili. No dá. Já jsem pořádně nažranej. Dali jsme si Beastmart XL. Kolu. Já jsem si doplňoval 3krát, Radek si doplnil jenom jednou. Co máš 2krát, vole? Já jsem si doplnil 3krát, Radek si doplnil 2krát teda. Já jsem si dal nějaký blivač, tak jsem to pak vylil do záchoda. Dneska podíváme se do plzeňského deníku, jak se vyrábí deník. I když nepůjdeme dovnitř, jenom vám ukážu, kde to sídlí v Plzni. Je to takový zapadlý čtvrtí, je to takovej třetí, když to řeknu po americku, Radek utek, takže je to velký sráč. Já to natáčím takhle i takhle. Jo. Do piči. To bude, ty vole. Nevadí. Metro, já jsem rád. Že Radek je rád, slyšíme rádi. No. Tam bude ta cikánská rychle. Cikáni. Pamela, tady strip bar. No, vidíš oblíbený místo zase. Tam jdeš. Natáčet. Strip bar. To je sexy, tady je tady jeden.
je tady jeden cikán, takže tuto je strip bar. A jelikož jsou tady cikáni, tak budeme držet radši hubu, aby nám neukradli mobil. A je tady cikánská čtvrť, jediná v Plzni, pak je ještě hodně v cikánovický čtvrti, ale před námi jeden pořádně černý cikán a hraje si na to, že ukradl fotbalový míč. Takže my jdeme. On si na to nehraje, jak říká Garbon, on si na to nehraje, ale on ho fakt ukradl, takže přesuneme se k Radkovi domů a spustíme Diabla, metro. Takže zatím si počkejte. Ano, jede nám 16. Doběhneme na 15, jdeme ještě. Dělej, ale kde to je? Ne. To sněme, vole. Nejdu, vole. Dělej. Víš jo? Jde, tamhle. Stihli jsme to. Ještě stíháme. Mě vyčerpala totálně. Koperníkova. Solidní. Mě vyčerpala. Boj. Pauza. Takže jsme vystoupili z 15, plzeňský MHDčko a jdeme k Garborovej domů. Za námi jdou zase cikáni. Plzně jsou sami cikáni. Ty vole, to neříkej. Určitě vy, co se díváte na nás, tak Inženýrka, určitě se vypravte do Plzně, na plzeňskou věž, do pivovaru, na Viktorku samozřejmě. na Viktorku, na HC Plzeň, A pokud se do Plzy nějaký KFC, do Plazy, nebo do Mekáče. KFC, do Mekáče, určitě se pořádně najíst, zahltit celodenní výlet a pak ještě do strip baru třeba do strip baru do Pamely, vedlejšek. A může taky navštívit Techmánii, která je tady ve Škodovce. Počkám, tady Za staví tu těma branama. Ještě budou k té Techmánii stavit planetárium. Takže určitě se Který máte už na asi co tak- těšit. Který už je tak asi ze 2/3 hotový. Jsme zvědaví. Když nás to zajímá, tak ale máme mi tak chce vzít hned. Jako já mám lístky zadarmo, takže mě to je uprdele. Jestli přecházíme. Jelikož já mám ty lístky zdarma, tak určitě Radkovi jeden půjčím, aby nemusel platit. Kam do Pamely? Ne. My Trackmanie. Sorry man. Minko přidružila. Tamhle už můžete vidět Radkův dům. Můj epický domeček. Můj epický i Minecraftový domeček. Tamhle už jede další 15, ale tou nepojedeme. Jelikož... To je moc do Minecraftu. Porsche. No, fuj. A jede sem zmrdeček. Nejde, vole. Nějaká ženská stará rapizna. Já jsem viděl nějakou 80letou babičku říct. Takže si dnešek shrneme. Dneska... Byla velká nuda určitě. Ne, to byl fail. Počkejte, ho zmlátím. Takže vítejte zpátky, takže dostal pěstí. Takže
Shrneme si dnešek. Za prvý, byli jsme u Radka doma, sundali jsme z výtahu obrázek, teď pojedeme zpátky výtahem, takže doufám, že tam nebude přidělaný. Za druhý, šli jsme do Plazy. Za třetí, šli jsme do KFCčka, tam jsme si pořádně nadlábli. No, dobrý, no. A za čtvrtý, koupili jsme si metro, nevím jaký číslo, 2033, určitě si taky kupte. A teď jsme se vypravili z Plazy zpátky domů, k Radkovi, a od Radka já pojedu k sobě domů večer až. Ještě budu tady u Radka doma pařit na kompu a určitě schlídneme metro, co to je za pařbu. A určitě se máte na co těšit v dalším vlogu i v dalších videích od nás z Minecraftu, z Team Fortress, co ještě točíme. Určitě můžete se těšit na For Story, můžete se těšit World of Tanks a když se povede, tak i metro. A když se to povede, tak i Call of Duty a nějaké nové hry. A určitě nás sledujte, dávejte odběry, dávejte lajky a budeme se na vás těšit zase v příštím vlogu s Garborem, se mnou a až někdy přijede Pavkins, taky s Pavkincem. A určitě vás připojím zase do našeho zhuleného výtahu, v kterém jsem byl poprvé, už jsme tam udělali první píčovinu. Takže Se máte příště na co těšit. Takže se máte příště na co těšit. Takže, říkám to hodněkrát, takže se připojíme ke Garborovi do baráku a omlouvám se za to, že furt dělám, protože to je v mojí bližní mluvě, už zase, takže se připojíme ke Garborovi do tamhle toho luxusního baráčku a určitě zase prokopneme cigánce hlavu. Moje nádherné sexistické ponožky, pantofle, supry. Jsi ztratil klíče? Ne, nemám. Asi nebral. Ale bral, to je jedno. Bych tam se bral, nebo jsem je ztratil. Vůbec nevzal. Tady není zvonek, což je pěkně na hovno, protože to celý barák musíme obcházet, on měří asi tak 300 metrů, víš co. My tady musíme jako chodit, čuráci, přes celou trávu, víš co, úplně kolem nějakých skurvených červených baráčků. Úplně na hovno. A ještě kolem toho nedodělaného. Tady všichni tady v tuto baráku kouří jointy, víš co, úplně mě to uprdele. Ale hlavně pod Byšovem. Aha. Jo, přesně tak. Tak si zazvoníme. Lol, nevím, co jsem teď natáčel, ale cajk. Takže počkáme si, než nám teta odzvoní. To by mohlo stačit snad. Radečku. Naštěva! Tak. Jsme zpátky doma. Rob. Doufám, že tam cikánka bude, protože jinak by to bylo v prdeli. Je. Nějaký starosta, vole. Je tady, je tady. Miláčku. Já ji tak rád vidím. Je to cikánka. Radečko, to cikánka. Miláčku. Takže vrátíme ji sem. No já už jí lepit nebudu. Mě tam nebude držet. Sednou se jak invalida. Dobrý, takže už jsme tady. Jsme v 5. patře. Jsme ve 3., ale... To je pomalý výtek. To je pomalejší než u vás, paneláku. Takže já si to zase přebírám, natačím Radečka. A teď si vypínáme, rozloučíme se s váma. Pak zase budeme natáčet metro. Zase takhle stopneme, protože až to budeme instalovat, Takže toto je konec první epizody. Loučíme se s váma a nashledanou příštího vlogu, příštího dílu. Čuste.